Dobrovolní hasiči z Brandova na Mostecku daleko snadněji zachrání lidský život. Tak tenhle přístroj jsme získali od záchranné služby Ústeckého kraje. Budeme fungovat jako takzvaní first responderi a budeme fungovat na té bázi, že pokud dojde k zástavě oběhu tady někde v okolí, tak budeme vyzváni a přijedeme na místo právě s mašinkou LifePack, která dokáže rozeznat nebo dokáže toho člověka zvertovat a nahodit zpátky k životu. Takže myslím, že je to pro nás velká výzva, pro celý dobrovolný sbor, ale věřím, že to, když už to použijem, tak to někoho zachrání, ale přejeme si, aby jsme to nepoužili za celou dobu, co to budeme mít. Jsme jediný z 23 sborů na Mostecku, kteří vlastní ta LifePack 1000 a doufám, že, jak říkal bratr, bude to k dobru, ale nebudeme ho muset použít. Automatizovaný externí defibrilátor je přístroj, který je schopný dodat elektrický výboj člověku trpící náhlou zástavou oběhu důsledku životu ohrožující poruchy srdečního rytmu. U těchto pacientů je nezbytné, aby tento výboj byl dodán co nejkratší době od vzniku této náhlé zástavy oběhu, neboť s každou minutou oddálení poskytnutí elektrického výboje se snižuje šance na přepití téměř o 10%. Z pohledu zdravotnické záchranné služby je nemyslitelné, abychom u každého pacienta v celém Ústeckém kraji s takto závažnou poruchou srdečního rytmu byli do 5-8 minut. Proto v rámci projektu časné defibrilace v Ústeckém kraji jsou distribuovány automatizované externí defibrilátory do oblastí, kde primárně zdravotnická záchranná služba má delší dobu dojezdu. Honza Vraný, mostecko.cz.